Dobrý den, vážení diváci. Opět vás vítáme na stadioně u Litavky, kde jsme k rozhovoru tentokrát pozvali nového trenéra 1. FK Příbram, Karola Marka. Ten u týmu již před 3 lety působil a nyní se k němu po 3leté pauze vrátil. Tuto pauzu vyplnila angažmá v Baníku Ostrava a také FK Rubka Banská Bystrica. Trenére, vítejte na stadionu. Děkujem pěkně. Moje první otázka by směřovala k tomu, jak vzpomínáte na své první angažmá, které jste v Příbrami před 3 lety absolvoval? Tak ja spomínam dobre. Mne sa tu dobre pracovalo. Niektorí hráči už tu na nie sú, ktorých som trénoval. Napríklad Hušbauer v Sparte, Fantiš, Baníku. Ja si myslím, že tu to bolo veľmi dobré. Jak dlho jste se vlastně rozhodoval při tom, jestli nabídku na trénování 1. FK Příbram přijmete? Bylo to hned, nebo jste si nechával nějakou dobu na rozmyšlení? Tak teraz jsem se rozhodol hned. Já jsem dlhšie netrénoval a v podstatě išel jsem do známého prostředí a Jardu Stárku poznám jako šéfa a věděl jsem, do čeho jdem. Hrálo tedy roli právě to, že už zdejší prostředí vlastně znáte a lidi, kteří v klubu působí, tak už jste se s nima setkal a víte, jaká ta práce s nima je? Tak určitě to zohralo velmi výraznou úlohu. Z toho současného kádru, kdo vlastně pamatuje vaše tehdejší působení? Dokázal byste říct, jaký hráči to jsou? Je to Pleško, obidva Pilíkovci, Huňa, Ronzík, Matěj Štochl. Mm-hmm. No, takto, keď to tak v rychlosti povím, týto. Jasný. S týmem nyní pracujete přibližně 14 dní. Na co jste se hlavně chtěli zaměřit? A co jsou ty hlavní vlastně faktory, které by měly dosáhnout toho, aby Příbram opustila ty příčky, na kterých se nyní nachází? Tak je to důležité vždycky spoznat to mužstvo, v jakom je stave. Hlavně zdvihnout tu psychiku, protože po takom nevydarenom úvode vždycky to je také nepříjemné pro mužstvo. A další věc je určité také herné věci, které jsem si myslel, že by tomuto mužstvu mohli vyhovovat. Mm-hmm. Jste známý tím, že vaše tréninky jsou velmi propracované a snažíte se dbát na kvalitní defenzivní hru. Mělo by právě pečlivá obrana a neinkasování gólu vlastně být příčinou toho, aby se Příbram začala sbírat nejen jeden bod, jak tomu bylo doposud, ale aby také dokázala v utkání třeba střelit gól a i na ten jeden gól zvítězit? No, až tak se na to nepozerám. Je důležité, aby Příbram, alebo každé mužstvo, které chce získávat body, musí střílet góly. Já osobně jsem zástanca takého vyváženého futbalu. Mm-hmm. Musí být kvalitná defenzíva, ale aj dobrá ofenzíva. A obidve tyto věci je třeba dát tak spolu, aby fungovaly. Protože když si zobereme, tak velké mužstva skutečně vyhrávají s kvalitnou defenzívou. Do týmu se vrátil Tomáš Wagner před sezonou, přišel David Střihavka, jsou tu i další kvalitní útočníci. Od koho vy osobně po těch 14 dnech, kdy jste viděli, jak tým pracuje, si slibujete nejvíc střelných gólů a to penzum těch střelných branek, kdo by měl přinést? No, já jsem vždycky rád, keď góly jsou rozdělené a keď skutečně na nich se podílá čo najviac hráčov v mužstve, protože pokud je to založené len na jednom hráčovi, tak může prísť jeho pokles formy, respektive súperi si dajú na něho viacej pozor, alebo může prísť, nedaj Bože, nějaké zranenie alebo choroba. Ja som zástanca takého kolektívneho futbalu, takého, že všetci skutočne pracujú, všetci tvrdo pracujú, všetci majú svoje úlohy na ihrisku a je jedno, či dá gól pravý obranca alebo ľavé krídlo, hej? Pretože obrancovia zase vysoký dávajú góly zo štandardiek, väčšinou, teda vtedy, keď sa tam dostanú. Takže nemám to takto úplne rozkatulkované. Ale je dobré, keď sú takí hráči ako Wagner, ktorý dal veľa gólov, myslím, že Koukal minulý rok dal dosť gólov. Takže zase je dobré mať takého hráča v mužstve. Teď trochu nefotbalová otázka, když vlastně odtrénujete, máte přípravu na trénink připravenou, kde tady konkrétně v Příbrami nebo v okolí, kde vy nacházíte s odreagováním od fotbalu? Tak
A teraz som mal skutočne dosť veľa práce, lebo sme mali dvojfázové tréningy počas toho, počas reprezentačnej prestávky. Takže bolo treba skutočne všetko to pripraviť, zmeniť niektoré veci, ktoré som si myslel, že by sa mali zmeniť vo fungovaní mužstva ako celku. Čiže niektoré zvyklosti. A ďalšia vec je, tak ja mám svoje nejaké koničky a nejaké záujmy, ktoré mi vyplňujú ten čas, ale skutočne teraz som nemal úplne toho času na to. Poslední otázka. V době, kdy jste se vlastně nevěnoval trénování, jste působil také jako spolukomentátor České televize při fotbalových přenosech. Jak vám tato role seděla? Myslíte, že byste se k ní ještě někdy v budoucnu, až třeba budete mít čas, nebo opět byste například se s tomu mohl věnovat vedle trenérské činnosti? Vrátil byste se k této činnosti? A tak to je taká zábava, to je v podstate také, by som povedal, to je také nestresové pôsobenie vo futbale, je to také oživenie, pretože futbal ako tréner, to je skutočne, musíme pracovať s vysokým stresom a toto je také odreagovanie, je to také voľné, veľmi príjemné, takže mňa to baví, keď môžem hovoriť o mužstvách, ktoré poznám a ktoré viem asi čo teda hrajú. Mm. Čiže keď ma niekedy zavolali na mužstva, ktorým si myslím, že nie som tak dobrý, tak som to odmietol, pretože zase je treba ísť do tých mužstiev, ktorým rozumiem, ale inak je to také odreagovanie. Moc vám ďakujem, ať sa vám v novém angažmá daří. OK. Ďakujem pekne.